No, fuj! Ahoj. Hello. Dlho sme sa nevideli, čo? Jako my dva? Od Vánoc, no? Od 25. Celkovo. Hej. Dneska, tak tu máme. Hnus. Chudák Maty. Čakaj, mám zase ten... Wow! Chceš to chytiť? Pred tvojou smrťou? Rozinko! Hádam. Vážený pani, máme toto. To už víte. Smrdí to kartónom. Bojím sa toho. Nechcem to jesť. Ideš ty. Já to otevřu. Já to jenom otevřu. Otevřu to. Otevři to. Otevři. Otevřu to. Otevři to. A niečo malé, niečo... No ty, ja si to už nedám. Malé? Malé? Hej. Malé. Ja to ešte menšie. Malé. Jo. Ja už nedám len sodu, že proste... Martin to měl, ten u toho neměl zase tak špatné reakce. Ne. A on to měl chili and lime přichuť. Aha. Toto by mělo být, jakoby, tohleto. Musíme to rozdeliť na pol, ako jak praví samuraj. Jako Ne, jako, nechci nic říkat, ale toto by mělo být, jakoby, Vyzerá to zle. jídelníček nevím kolikatých dalších generacích. Můžeš to zaostřit? Že to někdo zaostří. Jako na to? Zástrné. Ne, zadní. Smrdí mi ruky od toho, ty vole. Tak pojď, jdeme. Nechcem. Pojď. Aha, teraz je to odostrené na nás. Á, dobre. Tak pojď, jdeme. Jdeme. Jdeš ty. Nejdeme spolu. Dáme cheers, jo? Boha. Počkaj, vybavíme. A ten Artur, co se toho štítí? Kam to má ještě nohy? No veď to ti hovorím celú dobu, ty A jo? Počkaj. Já jsem si Fú, koukal, čo to tu kde? mám do ryti? Čipsu. Fuj, I. já to nechci. Do trička to chytíme. Do merču. Kámo, to smrdí jako sebe. To jsem neřekl. To sa nedá chytiť. To by chcelo nejaké rukavice. Ja sa toho Hej, já bojím. mám možná jednu rukavici, pokud se mi nevyhodilo. Dones. Ne, vlastně už nemám. Tak donesu. Počkaj, neviem, do čoho to chytím. Do tohto, do obalu. A jo, to je actually dobrý nápad. Počkaj, ale nejako sa k tomu musím dospieť. To teraz rozdrtím v ruke, nie? Dobré, mám to. Bože. Tak byl prostě živý. Zahrajte replay. Dobré. Dobre, mám to. Bože. Už ne. No, vieš čo? Co ochutnavka nebude. Vieš čo? Kámo, Ja som to nie, ja mám druhú polovicu na mikine. Ne, tak si vezmeš druhý, no. Nie, zjem túto polku. Jenom? Boha. Ty jsi mu... Boha, ono to spadlo! Ja to nejem. Boha, čo? Jdeme, musíme. Dobre, tu s hlavičkou, hej, tuto. Máš taky s hlavičkou? No. No dobre, serem na to. Môj život je na nič. Mám to v ruke. Cheers. Nie je to také zlé. Je to hnusné. To slané. Kam my se tady toho štítíme, nevím, 8 minut. A přitom to není zase tak zlé, podle mě. Já jsem asi divný, mě to asi chutná. No, ne, že bych Chutí to zle. Ne, že bych to měl jíst, ale jako takhle mi to nevadí. Mám to niekde v mikine isto. Už to v živote nie je, Maty, môžeš si to nehať, čau. Ešte cítim tie nožičky v ústach. Ale máme tu další příchuť. Nie. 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 Ďalšie nie. No dobře, tak
Dobrú chuť. Je to mini. Čo by? Že zaostřím. Zkus zaostřit, prosím. Děkuji za zaostření. A viacej to nebude. Dobre, papaj. Jako, actually má to třeba 2 cm nebo centimetr. Takže jako... To má centimetr. Takže dobrú chuť, Maty. Mimochodem ten bordel na stole tu nehávame, hej, ja len tak. To je úplně bez chutí, já tam nic necítím. Nejem to. Nie. Datovanie po videu. Daj to nižšie trocha, nech to nepopadá. Musím sa prachnúť. Všetko to padá na zem. Mhm. No tak budem mať aspoň toto. Co jíst? Hej, keď sa vrátim. Potkaní. Potkaní. Drž to. Už to dávám preč, nebo Maty. Ne? Prdele. Som najlepší upratovač. Uklízečky aspoň mají co jíst. Ostatok po papa vysávať. Aju. Drž sa. Ahoj, Maty. Ne. Dovidenia, dajte odber, čau.